Já bych zase jak shrnul jako pozitivní a v podstatě příjemná v tom, že člověk odskočí od povinností připravování výstavy, takže já se sem jdu snad odpočinout od plotny, doslova. Přemýšlel jsem, co by mohlo být nějaký zásadní téma, a asi umění, asi fotky a možná, jak jsem zmiňoval, právě chystanou vlastně březnovou výstavu Mánesu, možná to bude to hlavní, proč asi tady možná jsem. Otázek by bylo hodně, možná co mu udělalo poslední radost za poslední dobu a možná by se nechala vyfotit ode mě. Příjemně, fakt příjemně. A teď ten stres mám trošku někde jinde, takže tohle opravdu beru jako asi příjemný čas tady strávený, takže tréma možná taková ta zdravá, přirozená, fajn se cítím.